Jednání odborářů s vládou o navýšení platů nejhůře placených zaměstnanců ve veřejné sféře zkrachovalo. Kabinet Petra Fialy navrhl růst výdělků od září menšímu počtu státních zaměstnanců, než se původně očekávalo. A také nižší, jen o 3,5%. Odboráři tak návrh odmítli, podle nich je výsměchem. Předsedkyně Odborového svazu zdravotnictví a sociální péče dokonce označila návrh za vyděračský. Pokud na něj prý odbory nekývnou, nedostane přidáno nikdo. Velké naděje a kompromis na dosah. Tak to vypadalo s možným navýšením nejhůře placených státních zaměstnanců ještě včera po dopolední schůzce odborářů s ministry Jurečkou a Stanjurou. Odboráři původně žádali 10% navýšení pro všechny, a to už od září. Oni řekli, že si na to musí sednout, musí propočítat. Náš argument je, že v 2 bilionovém rozpočtu věříme, že se je možné najít finanční prostředky. My jsme připraveni na hledání kompromisu. To se ale nestalo a místo dohody přišla studená sprcha. Tak jsme se soustředili, abychom ty, kteří jsou v té platové třídě 1 až 7, zvýšili ten platový tarif o 5%. V té třídě platové 8 až 12 o 3%. To se týká třeba kuchařek, uklízeček nebo některých úředníků. V platových třídách 1 až 7 by si polepšili v průměru o 925 korun. Ve skupině 8 až 12 o 870 korun. Z bělé třídy by nedostali nic. To ale zvedlo ze židle odborové špičky. Pokud by se vrátili k variantě to, že bude platová tabulka číslo 1 zvýšená o 7%, od 1.9., že to pro nás ještě kompromis je. Ten návrh vlády, který byl, že pokud nebudeme souhlasit s tou variantou a pokud ten návrh nepřijmeme, že nedají nikomu nic, tak to mně přišlo naprosto vyděračské. A stejně to vidí také opozice. To na mě působí ten výsledek i jako trošičku vydírání těch odborářů ve smyslu, buď s náma budete souhlasit a dokonce nám zatleskáte a pak to tam dáme, anebo pak neuděláme nic. Příští rok prý poteče na zvyšování platů oproti letošku 20 miliard navíc. Bude navýšení objemu platů ve státním rozpočtu o 5%. A speciálně ještě platí dohoda, která odráží ten růst mandatorních výdajů pro platy ve školství na tu úroveň 130% průměrné mzdy. Odboráři prý neměli na vyjednávání dostatečný manévrovací prostor, a to z toho důvodu, že stále ještě neznají návrh rozpočtu pro rok 2025. Předsedové odborů návrh ministrů, že by se od příštího měsíce zvedly tarify části nejhůře odměňovaných lidí o 5 a 3% odmítli. Jakub Kokoška, CNN.